Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 27. dílu z World of Warcraft Shadowlands. V minulém díle jsme konečně utekli z Dmo neboli ze Chrtánu a dneska bychom konečně měli začít expit. Takže jdeme na to. Skončili jsme tady, kde jsme vytvořili portál do Orgrimmaru a do Stormwindu. Teď se máme vrátit zpátky sem a někdo nám píše. Shut up, no jasně. Nebudem odpovídat, takže... Nazdar. Jo, klidně se mu mohl něco odseknout, ale nebudeme dělat žádný ptákoviny, takže máme vytvořený portály. Fint, make the talk, haha, jasně. Idiot in video, haha. Tak a kašlem na něj. Tak a teďko nás to tour po Eternal City. Takže teďkon si tady prohlídneme to městečko, komplet celý, tam někdo by nás tady měl provést. A jsme mimochodem už level 51. Kdo nás tady provede? Nikdo. Tak to mám asi jít sám, solo. Dobře, v tom případě. Jo, to je totiž, jasně chápu, to je v tom Battle for Azeroth, tam nás provázela jedna postava. A my teď můžeme projít sami. Takže to je v pohodě. Co máme tady? Tady si můžeme doučit leatherworking na úroveň pro Shadowlands a stejně tak leatherworking v pohodě. A jdeme dál, můžeme to klidně projít tudyma. Tady, pokud se nepletu, by měla být banka. Ano, je tomu tak. Čau, pane. V pohodě. Teď nás to žene zase dál, což je věc, kterou si tady použiju, a to je Innkeeper. A nastavíme si sem Hearthstone. Thank you, dej mi tady domov. Já rovnou tamhle jenom odevzdám ten quest. Ten quest spočívá, ostatně se musíme, ten quest spočívá v tom, že jenom potvrdíme, že víme, že se teď můžeme máme hotovo? I want, nechci. Dobrý. Tenhle ten pán, nebo tato entita mění vlastně to, jestli chcete dělat úkoly, nebo jestli budete expit pomocí world questů. Tak a tady poslední věc, pokud se nepletu, tak je tento pán a tady si můžete měnit nějaký bazar. Tady si můžete měnit transmog, ale když máte správného mounta, tak to nepotřebujete tady ve městech hledat. Paráda. Tak. Jdeme zpět. A jdeme pokračovat, doufám. Nebudu ani číst, co mi píše. Speak to Tal Inra. Tak si promluvíme. Najdeme spolu odpovědi. How did these allies from your world become trapped in the maw? Sylvanas Windrunner sent her agents to abduct them. Dark winged beings who caught them in chains and dragged them through the shattered sky.
The winged Kyrian of Bastion ferries souls from the mortal realm into the Shadowlands, but not with chains. And they are noble, untainted by the Maw. True, but it would seem this is the only clue our mortal friend has to follow. It falls to us to open the way for them. Overseer Karsher, take this mortal to the Ring of Transference. Use our anima reserves to open a pathway to Bastion. But honored voice, we have so little anima in our reserves. Surely we should be more... See it done, Karsher. With her voice, have I spoken. The purpose must be followed. Come, mortal. I will show you the way. Tak, co se tady teďkom ve zkratce probíralo? Tady Tal Inara se ptala Bolvara, jak byli uneseni vlastně ti, co byli uneseni. Tak ten jim řekl, že to byly okřídlený stínový bytosti v podstatě, nebo no, okřídlený bytosti, který používali řetězy. Tak tady Tal říkala, nebo říkal, že okřídlený bytosti jsou tady v Bezčnu, ale nepoužívají řetězy. Takže my se teďkon vydáváme do Bezčnu, kde budeme zkoumat. Here, mortal. This teleporter will convey you to the Ring of Transference. Kde budeme vlastně zkoumat, jestli vůbec ty šedí Kyriani patří tam, nebo ty okřídlené bytosti se jmenou Kyriani. Tohle to je teleport, který vás vezme o patro vejš. A tady jsou brány do Maldraxu, Bezčnu, Ardenwildu a Revendretu. Do DMO se dá dostat tak, že skočíte tady do prostředka. A ještě to, tady město má tak málo zásob animy, že prostě to nechtějí používat. A teďkon to ovšem použijou, protože... Jo, tady teďkon říká, že mají málo animy. Ale byla požehnaná naše mise, takže můžeme použít to, co mají. Náš příchod byl nečekaný. Takže teďkon použijeme teda animu. Jo, tohle líták mimochodem. Použijeme animu k tomu, aby jsme si otevřeli jednu ze čtyř brán. A tak se stalo a jdeme na to. The Arbiter watches over all. The Arbiter sees all truths. Pošli mě tam, pošli mě do Bezčnu. A jsme tady. Tady to vypadá hezky, co? The Archon. The way is open? Cesta je otevřená. Ano. Ahoj, Cleo. Allow me to show you the way. I will ascend. Promluv si s Cleou. Archon's wisdom prevails. It is my pleasure to welcome you to Bastion. Though you are like no soul I have ever seen before. To protože nejsem duše. Takovou duši jako ty jsem nikdy neviděla, no protože nejsem mrtvej. It is our
your sacred charge to bring mortal souls before the Arbiter for judgment. Mortal soul, smrtelnou duši. It has been an age since we last welcomed a new arrival. The greeter will tell you more as soon as we awaken it. Greeter nám řekne víc, jo. To je nějaký vítač, jo, nebo co? No, je to tamhle to, tohle, tady to malý. Říkám schválně to, protože to je víceméně stroj. I serve not only Bastion, but all of the Shadowlands. Takže musíme získat nějakou animu v okolí. Can we spare any anima for the greeter? Yes. Take my barrel. Centurions will share. Dobře, vezmu si tvůj barel. Hold tight now. No anima must fall. Žádná anima nesmí spadnout. Vycucnem tady nějaký roboti. My anima for Bastion. I velký roboti. Aby jsme nacucali tady ten sud. A zapneme tamhle toho robota. Čau, Suvi. Šup. A nabít. Mám nabitou baterku, tak teďko můžeme zapnout robota. Děbůh, takže nauč se něco o Kyrianech. Je tady asi menší chyba. Já nejsem mrtvej. Přišel jsem z Azerotu. Denizen of Azeroth. We have prepared a number of activities to help you acclimate to your new existence. Please visit each station to learn more. I must prepare my station. I will meet you there. I tak to tady musíme projít a musíme se tady podívat, co nás, pokud bychom zemřeli a přišli bychom sem, co by nás tady učili nebo co bychom tady vlastně dělali. Welcome, new aspirants, to the first step in your journey through Bastion. While you venture among us, we will teach you the virtues of purity, courage, humility, wisdom, and loyalty. You will cleanse yourself of your mortal flaws and ascend to a higher state of being, capable of performing our most sacred and difficult task. We have much to teach you, but have no fear. Your journey is your own, and you may walk the path at your own pace. No, prostě by nás obrátili na jejich smýšlení a tak, a prostě... Prostě tak. Prostě by nás... Jako by jsme se stali jako nadlidní. Vyšší bytostí, nebo něco takového. Mám tady vlíz do vody, dobře. Passing through the veil can be traumatic. Allow us to cleanse the pain of that ordeal. What is that? It looks like a Kyrian, but it is twisted. How strange. Carry on with your learning. I will meet you near the greeter. Ta už je znepokojená. Tohle nečekala, protože Kyriani jsou tyhle ty. A ty vůbec nevypadají jako nějaký zlý, že jo? A ty, co my jsme potkali, ty rozhodně zlí byli. To máme tady. Guten Tag. All deeds from your previous life will be collected and stored. The archives compile the histories of countless mortal worlds, as seen through the eyes of aspirants like yourself. Jo, takže tady mají obrovský archiv, který uchovává myšlenky a vzpomínky všech živých, respektive všech bytostí, které sem přijdou. Takže tady je prostě nespočet vzpomínek, nespočet ras. Pak tady jsou tyhle ty zvony. The Vespers of Bastion are no ordinary instruments. Their voices bolster the spirit and draw forth the lingering burdens of one's former life. No, jsou prostě uklidňující zvony asi ve zkratce, nebo já nevím, možná se s tím komunikujou ten překlad. Ordinary instruments. Tady jakoby Shadowlands je pro mě takovej
Dost se s ním ztrácím, protože hodně těm věcem tady nerozumím. Jo, moje angličtina není až tak dobrá, abych rozuměl úplně celému tomu odstavci. A třeba Legion anebo Battle for Azeroth byly pro mě daleko jednodušší, jakoby na pochopení. The drought holds strong. We must find a solution. Takže, odpověz na Clayny otázky. Řekni Clay, co jsi viděl v Dmo. In service of the Maw? That cannot be. Aha. What is the meaning of this? Letí sem problémy. They must have sensed that I enabled the greeter. I will handle this mortal. Why is this Nemesis unit active? We can ill afford this anima expenditure. Goodbye. Ascended one. This newcomer brings troubling news of Kyrian in the Maw. We must inform the Archon. A grim fate. But if the Arbiter judged them deserving of it, then the matter is not our concern. These were not prisoners, but willing servants. Surely this merits an audience. There is but one way to earn an audience with the Archon. To walk the path and prove worthy of ascension. V podstatě celá Shadowlands kampaň je o tom, že se v Bešnu, respektive v Dmo, dějou zlý věci. A my prostě všem vůdcům všech oblastí Shadowlands, to znamená Bešn, Ardenwild, my se snažíme dostat k těm kápům, k těm bosům. A ty bosové vždycky mají nějaký problém, který prostě my musíme oblítat celou tu zónu, udělat tady nespočet úkolů, aby jsme jim pak řekli, že hele, tam v Dmo se děje něco zlýho a vaši vlastně ty okřídlení anděle, nebo co to tady máte, tak oni tam dělají bordel. I když už vlastně nejsou vaši, protože vás asi zradili nebo něco takového, ale prostě o tom celým je ten Shadowlands. V podstatě než jakoby ta hlavní questová linie je prostě jenom o tom, že se doprošujete, abyste měli nějakou audienci, jo, abyste si s někým mohli pokecat. To je v podstatě tady v Ardenwildu, Revendreth úplně ne a Maldraxxus tam taky úplně ne. No, víceméně jo, ale trošku jinak, no. Takže, ano, máme cestovat s Cleou. You know the path better than most, aspirant. Archon's eyes upon you. Tak padáme. Follow the path. As if we have... I had nearly passed my final trial when the drought began. None have ascended since. Aha. V určitých ohledech se mi jakoby do toho Vovka moc nechtělo teďkon. Our realm must appear pristine to you. Words cannot express what was lost. Wait. Let me show you. Hlavně já jsem teďkon jakoby za svou hlavní postavu dost hrál a určitý pasáže mě fakt jako štvaly, takže jsem netočil ani dlouho Vovko. No, jednak to nešlo, jednak do toho nebyla chuť, tak teďkon konečně se to změnilo. Tak, ukaž, co tady po mně chceš, nebo... Jale, Orgen. Jo, takhle to kdysi vypadalo. Takhle jsem proudili duše. A tohle je přesně ten případ, jak jsem říkal. Ty rasy, který my známe, Ork, tady Trpaslík, tak ty se nám zobrazají, tamhle byl ten Orgen třeba, že jo, tady Gnom. Goblin, tak ty my vidíme, ale tady tenhle ten duch, tak to je pro nás neznámá rasa, takhle si to aspoň představuji já. Pro nás je to neznámá rasa, takže se nám ukáže jako nějaký jenom duch. Tak a já teď prostě vstanu a jdeme dál. Jdeme tamhle do těch míst a já se budu snažit dělat jenom hlavní úkoly. Vlastně oni jsou dneska označeni takto, tímhletím symbolem.
Tak to jsou kampaňový úkoly, tak ty se budu snažit převážně ve videích jenom dělat. Protože... by jsem to chtěl projet rychlejš a Vovkou ukončit. Jo, projít ty kampaně a pak s Vovkem skončit. Jakoby s videama, dokud nebude něco novýho. Aby jsme mohli točit zase něco jiného taky, že? Pelagos began the ritual without you. What? That fool. We have little time. How may I serve you? Takže bychom si konečně taky zabojovali. Tady nějaký její kolega. Začal rituál. Nějaký. Pelagos. Tak, my máme jít dolů. Tohle to jsou nějaký zlý vzpomínky ostatních duchů, nebo i těch samotných těchto těch postav, těch Tyrianů. A my tam musíme jít dolů a tak trošku to vyřešit, no. Nebudu mlátit schválně ty žlutý, protože to je ztráta času. Takže tady vyřešíme pár těchto těch. A musíme toho hocha zachránit. Tak ukaž, co tady pro nás máte. Kde až je? Já to nevím, mlátím cestou nahoru. Teď budeme muset jít ven. Potichoučku si pro tebe dojdu. Tamhle ho máme a je tam nějaký velký monstrum, který on tak trošku nezvládá. Nebo nějaká velká temná vzpomínka? Pravděpodobně. V pohodě, já zase tak weak nejsem, takže já ti nakopu, nevím co, protože zadek nemáš očividně, takže já ti nakopu, já nevím, třeba ruce, nohy, nebo něco jako hlavu, nebo co to máš. Tak to. No, I must not give in. No, momentálně bys to mohl zdát a vypadnout nahoru. That was too close for comfort. Thank you. I feel much better now. No, to se nedivím, že se cítíš lépe. Dobrý. Vezmem asi tady skrz ty žluťáky. Nemají tolik životů, takže by to mohlo jít rychle. Že jo, chlapci. Jo, on zdrhne nahoru a ani mi nepomůže, jo. Je to zmeťour. Tak, ještě dva a bude to hotovo. Hej, pánové, nemáte tady nějaký dva pohromadě s méně životama? Nahoře byly dva, ale tak nevadí. Tady zrušíme tuhle tu trojku. Zákaz hlukování. Tak, a je to hotový. Máme fertých. You would have fallen if not for that mortal. Hey, dostane sprdunk. But I was wrong. Jo, já myslel, že to zvládnu, ale mýlil jsem se. Tak, tohle je cesta vlastně achievementy v tom. Bastionu, complete the Bastion storylines, tak tady můžete vědět, že už to mám hotový. The future of Bastion. Right, jo, na tu aspici, blam, blam, blam. Takže se máme teďkon dostat. Tamhle nás mají dostat dál. Tady máme ty vedlejší úkoly, které já jsem říkal, že teďkon teda dělat nebudu. Ale získali jsme gatě. Takže si je vezmem. Zatím to přetransmogovávat nebudu. Takže tak.
Letající kočka. Takovou už mám jako mounta, který se musí teda koupit. Tak nemám to zase. Ale nevím, jestli je přístupný. Měl by být přístupný i na hordě. A nevím, jak se jmenuje teďkon teda, takže... Jo, tady. To je v podstatě ono. Na něm v podstatě teďkon letím. Akorát, že tady ta kočka je asi tak 5 let stará už. Možná. No. A já si myslím, že tady budeme pokračovat příště. Protože je to tak akorát. Dneska jsme toho moc jako nezvybojovali, to ale nevadí, ale mě bohužel začíná nějak bolet hlava a nedám to trošku dál, takže to teďko ukončím. Nevím, že dnešní díl nebude extra dlouhej, ale uvidíme se snad zase příště. Takže díky za zhlédnutí, čus bus a čau bagu příštích videí.